To je krásné přivítání, já vás všechny tady zdravím. Je to k neuvěření, ale já už jsem tady vlastně po čtvrté jako patron tohoto festivalu. A je to k neuvěření, že vlastně letos už je 19. ročník. Utíká to příšerně, já jsem si nedávno uvědomil, jak ten čas letí, když jsem šel u nás k debidy v Praze ve Vršovicích po ulici a proti mě šli tři Romové a jeden říkal, ty vole Rumbu, tak on ještě žije, vole. Děkujem, tak hurá. Sláva, prosím.